Karle, díky, že jsi udělal čas na další povídání na Houseboatu. Ahoj. Velká radost, děkuji za pozvání. Ahoj. Musím říct, že se mi strašně líbí, jak život člověku plní přání, ale vždycky v trošku jiném kontextu, než jsi to naplánoval. Já jsem si představoval, jak spolu natočíme profilový rozhovor o tvém životě, o tvých vztazích a o ženských. A jak by se mi líbilo, aby u toho bylo také nějaké děvče, ideálně, které s tebou má nějaký blízký vztah. No, a vyšlo to, ale i tak bych se pořád nevzdával té myšlenky, že bychom někdy to téma vztahu uchopili i společně s Lilianou. Určitě, to bude dobrý, no. Jsme u tebe doma, kolem nás je čilý ruch, který se tak bude i přirozeně odrážet. Izabelka, jsme domluveni, že úplně v pohodě, tady se může zapojovat, kdy bude chtít. Za tebou vzadu pospává Karel a ještě dál vzadu se připravuje asi večeře. Tak to jenom vysvětluji do souvislostí, když budete vidět přecházet lidi, tak to je naprosto v pořádku. Tak já to otevřu rovnou těma vztahama, můžu? Mhm, dobře. To je takové téma kolem tebe diskutované, hodně otevírané. Ten pan Janeček, polyamorik, který si představuje, jak je možné mít více žen zároveň a jak to je bezohledné k ženským a všechno možné takové, co jsem si poslechl. Tak to nějak zkusme pořadě. Měl jsi období, kdy se zhlásil k polyamorii? Jak to vlastně bylo? Jaký statut? Jak ty jsi to vnímal? Já to stále vnímám, že každý člověk jsme svobodná bytost a každý prostě můžeme, pokud neomezujeme, neškodíme ostatním, tak můžeme žít svůj život, jak si přejeme. A jsou prostě lidé, kteří žijí v polyamorních vztazích a já myslím, že to je naprosto v pořádku. A já jsem jednu dobu žil tak, že jsem to považoval za něco, co je pro mě dobrý a nějakou dobu jsem taky žil. Důležité, já si pamatuju, že tehdy jsme se o tom spolu bavili a klíčový moment byl, kdy ty jsi říkal moment, ale já to naprosto respektuju i u žen, vždyť i dáma, která je se mnou, logicky může mít víc. Samozřejmě. To, co je jeden z takových nesmyslů předsudků, že já bych byl člověk, který chce polygamy, to znamená, že bych chtěl mít víc žen. A to, ta nesymetrie to samozřejmě neplatí. Já jsem svobodu pro každého člověka, ne prostě jsem pro sebe. A samozřejmě ten vztah musí být symetrický. To znamená, když jsou partneři domluveni tak, že můžou mít polyamorní vztah, to znamená, tak oba, nebo každý z nich může mít další přátelský vztah mimo, nebo náhodný vztah, to už je na jejich domluvě, určitě. Takže není to, že prostě Janečkovo ego chce naopak zhromažďovat ženský, který jako musí prostě být jenom tvoje. To v žádném případě, to určitě ne. To je důležitá poznámka, to za to jsem rád. Určitě důležité. Ale ty si tohle stanovisko opustil. Já jsem to stanovisko opustil, protože já jsem v dnešní době a již dlouhodobě, a to je moc důležité, zúraznit tu dlouhodobost, se cítím naplněn s jednou ženou. Já to vnímám jako velmi pozitivní. Může to být i otázka tvého věku? Že jsi i k tomu, jako, na co se ptám? Jestli si myslíš, že k tomu i člověk nějak musí dozrát, anebo to je prostě rozložením tak, jak to přijde, tak se toho děje? Já se domnívám, že to je určitě zkušenost, že člověk si prožívá různé věci a zkusí a něčím se nasytí víc, něčím míň, něco chce ještě. Nemyslím si, jako s věkem to může souviset ve smyslu té zkušenosti. Nemyslím si, že by to souviselo s věkem jako s počtem let, to určitě jo, ne. Jo. Já vím, že psycholog Vojtko právě mluví o tom, že vlastně polyamorie je běžná věc, která už patří k dnešnímu životu a že je hrozně důležité, aby člověk sám na sobě poznal, jestli je jí schopen, ale právě obou straně. I u sebe, ale i u partnera, u partnerky, aby si pak najednou neřekl, jo, mě to bolí najednou, že ten druhý někoho... To se samozřejmě může stát a já věřím tomu, že jsem dospěl k tomu, že bych s tím neměl nějaký zásadní problém, takže když jsem byl v tom vztahu a preferoval jsem polyamory, tak jsem s tím neměl problém ani u partnerky. Je to otázka, kterou si tak jako předkopávám to natáčení potom i s Lilianou. Změnila tě Lily? Hromada lidí mi to řeklo, tak jsem si říkal, tak já se tě na to zeptal. Tak je otázka, jak se definuje slovo změní. A samozřejmě všichni se navzájem ovlivňujeme. To znamená to, že přicházíme s někým do styku, tak nás ten druhý člověk také nějakým způsobem mění. Je samozřejmě otázkou, jak hodně jsme ochotní změnit své životní postoje, své hodnoty. Co se týče mých hodnot, tak v tom nemyslím, že by mě Lilia změnila, protože ty hodnoty jsem měl srovnané a mám srovnané již delší dobu.
Určitě mě rozšířila obzor v mnohých aspektech. V aspektech i umění, aspektech i rodinného života, vztahu k dalším lidem, k dětem. Takže ano, v tomto smyslu mě určitě změnila. A ty určitě taky. Já věřím tomu, že se mi také změnila. Jsem například věřím tomu, že teď více vnímá, jak užitečné a dobré racionální myšlení. No to, tak to krásně. Můžeš se jí zkusit zeptat? To udělám. To se mi vlastně bude velmi hodit, tohle naše setkání, pak k tomu společnému natáčení. Karla Janečka si představuji jako středoškolského studenta dost striktně racionálně orientovaného. Na vysoké škole taky. O x let později potom ještě taky si myslím, že to ratio hrálo téměř klíčovou roli, ale teď už si myslím, že to není tak, že by se celý tvůj život opíral jen o racionální úvahu. No, v tom máš velkou pravdu. Já jsem vlastně až do svých 33 let jsem byl člověk, který byl přesvědčen o tom, že jedině racionální myšlení má smysl pro biznis, pro uvažování, pro řešení problémů, že vlastně city, emoce jsou zavádějící. Takže když má někdo z ničeho špatný pocit, tak to absolutně nic neznamená, že jediný, co má smysl uvažovat, je logika, racionalita za danou věcí. Takhle striktně si to měl. Až takhle striktně jsem to měl, ano. S tím, že samozřejmě emoce, to jsem věděl, že je úžasná věc pro osobní život, pro vztahy, láska, to je nádherný, ale prostě pro řešení problému, pro jednání jsem si myslel, že to je něco, co má stát mimo. A to dneska vím, jak moc jsem se mýlil, jak to vůbec tak není. Naopak je klíčové, je obrovská hodnota umět propojit racionální myšlení a intuici, racionální myšlení a emoce. To je, řekl bych, úplně nejvíc. To je moje největší obohacení, ke kterému jsem došel do dospělosti. Ono totiž pro svoji činnost, pro matematiku a karetní hry, programování a potom obchodování, vytváření modelů na to, co dělá firma RSE, na tvůrce trhu na burzách, tak on si člověk může vystačit s tím čistým racionálním myšlením. Protože ale to je racionální svět počítačů. Je to racionální svět počítačů, ale i tam je přínosem vlastně pustit svoji intuice a emoce. I tam je to přínosem, ale není to úplně nutná podmínka. Na druhou stranu, já se domnívám, že to je obrovská chyba zase lidé, kteří to mají do druhého extrému, že vše se musí řešit pouze srdcem a nemá se používat mozek. To je druhý extrém, který je ještě méně funkční než ten čistě racionální, protože v tomto ten druhý extrém je velmi nebezpečný, protože takový člověk se lehce může stát otrokem někoho, kdo ho zmanipuluje, začne ho využívat, začne hrát na jeho city emoce a obalamutí ho. Že tam vlastně najednou opírá dění ve svém životě nebo vůbec ve světě o něco vyššího, o něco jiného a mnohdy se sám vzdává akce a vlivu. Vzdává se akce a hlavně pokud někdo, takový člověk může být lehce zmanipulován, protože pokud ten druhý ví jak na něj, tak je schopen třeba udělat něco tak, aby mě vzbudili z té emoce a tyto věci a pak ho mít vlastně toho druhého člověka na lopatě. A to vnímám jako obrovské nebezpečí. No, takže oba ty extrémy nejsou dobrý. Co je skvělé umět prostě tyto dvě stránky sjednotit a to potom přináší velikou sílu, velikou synchronicitu. A není to tak, není to součet. Je to 1+1 v tomto, nebo 1+1, není 2, ale spíš 21. Co je plus s kolečkem? Plus s kolečkem je speciální plus. To jsem vymyslel. To jsem teď vymyslel. No. Aby mě posluchač matematik, aby se nechytal za hlavu, tak definuju plus s kolečkem. Dobře. Co způsobilo, že jsi začal do svého života pouštět intuici, emoce i na tu rozhodovací rovinu? Způsobilo to to, že jsem si uvědomil, začal jsem sledovat, že věci, co se ve světě dějí, nelze vysvětlit čistou náhodností. Já jsem totiž právě až do svých tak 33 let nebo ještě více, já jsem žil v 100% materialistickém paradigmatu. Věřil jsem, naprosto jsem věřil všemu, jsem věřil tomu, že vše je čistě náhodné. Aha, to znamená, aha. Když mi někdo říkal, že nějaký symbol má smysl, že je nějaká propojenost mezi ničím, synchronicita, tak já jsem se tomu vždycky smál a myslel jsem si, jak jsou lidé neracionální, což oni jsou, ale já jsem to zobecně, že všechny tyto pohledy jsou neracionální, že prostě lidé si sami nalhávají, jsou nejrůznější psychologické, řekněme,
faktory, které lidi že by můžou... se to nedělo mnohdy, to opravdu děje, si lidi promítají věci promítají, někam, kde vůbec nejsou. To... Hledají tak si je. To, co jim potvrzuje jejich osobní názor a tak dále, takže ty věci se dějí. Ale nicméně navzdory tomu, že se ty věci také dějí, tak platí, a dneska to vím, že ne vše je čistě náhodné. A to je nádherné. A to když jsem si uvědomil, nebo... A kdy? Co se stalo? Stalo se různě, třeba víc, některé osobní věci, které byly velmi překvapivé. A teď myslím, ne osobní, jako nějaký osobní konflikty, vůbec ne, ale že třeba se mi staly až jako na první pohled těžko vysvětlitelné věci, až zázračný. Třeba... Mohu říct jenom rychlý příklad, třeba když jsme s lidi někde byli, tak jsme se bavili, byli jsme v Bhútánu, teď jsme se bavili o tom místě a ona mi říkala, jaký jsou podle pověstí, jaký jsou tam prostě bytosti, síly a tak dále. A já jsem se tomu smál a řekl jsem se, no tak ať mi teda ty síly půjdou ukázat, jako, že vyzývám to. A v tu chvíli jsem to řekl, najednou začala obrovská rána, jako blesk a hrom, jako kráva zatáhlo se, začalo šílně pršet. A já jsem náhoda? Potom, náhoda. No a já jsem potom se říkal, no a dokonce, a ještě to měl, myslím, nějaký, že třeba nějaký důsledky, myslím, že se necítí úplně dobře, to a já jsem řekl, dobře, tak teda to odvolávám a s respektem těm silám božstvím. Když teda tady uznávám jsou, to, když to skutečně je. No a přestalo a najednou se zase rozsvítilo a bylo hezky. Jo, tak jako jo. Mohla to být samozřejmě náhoda. Jo, ale jo, jo. A ano, určitě, kdyby se to dostalo jednou za život, tak je to náhoda. Člověk si pamatuje to, co se to výjimečné, co se mu stalo. Ale když takových věcí se děje víc, tak to už prostě nejde vysvětlit čistou náhodou. A pak jsou i malé věci. Pak jsou malé věci, kde... A já jsem vlastně... Tohle už je třeba věc, která se stala později. To už jsem věděl, že ty věci nejsou čistě náhodné. Ale prostě postupně jsem k tomu došel a uvědomil jsem si, že ty věci, co se nám dějí, jsou opravdu zvláštní. Že to je šíleně, to už jsou nějaký 3 směrodatné odchylky a tak dále. Tak jsem potom začal si sám sobě dělat statistický testy. To znamená, říkal jsem, tak schválně, teď je nějaká zajímavá událost, dávám si test. Jestli něco. A když jsem, takže to byly out-of-sample testy, a já jsem s obrovským překvapením viděl, že skutečně ta není čistá náhoda, že se dějou synchronicity, že se dějou speciální události. A out-of-sample jsem si to sám dokázal statisticky. A vzhledem k tomu, že mám doktorát z teorie pravděpodobnosti, z stochastické analýzy a studoval jsem teorie pravděpodobnosti matematickou statistiku, tak mi asi těžko někdo bude vysvětlovat, že sám sebe jsem si nějakým způsobem šálil statisticky. Takže ty jsi jako spočítal pravděpodobnost, že se něco stane, nebo pravděpodobnost různých vývojů nějaké situace a pak se ta situace vyvinula, jak bylo z hlediska čísel, dosti nepravděpodobné. Ano. Ano, a ex ante jsem si vlastně dal ten test, budu sledovat to a to a to. Ano. Takže to je autosample, není to čekání, to, že člověk, totiž, co může být zavádějící, když prostě nic se neděje, člověk čeká a najednou si něco stane a člověk si to samozřejmě všimne. Ale pak to, ale to, že se to stalo, se mohlo stát kdykoliv. Jo, takže pokud má člověk dostatečně dlouhýho času, tak se stane cokoliv. Ano, jo, to je, každá statistika jednoho dne najde svého naplnění. Každá, přesně tak. Cokoliv, co je teoreticky možné, tak se jednou musí stát, když člověk bude dostatečně dlouho čekat. Čistě náhodně. Tohle je dost důležitý moment, protože jak si začal říkat ty příklady, tak jsem si představil, jak se někdo z lidí začne chytat za hlavu a řekne, no pánečku, teď už se mu zjevují bytosti, kde je to jeho rácio, ale ty používáš tady obě roviny. Zůstává ti tvoje racionalita, ale otevřel si dveře neracionálnímu světu. Já bych to upřesnil teda. Aha. To, co já bych definuji takzvanou úzkou racionalitu. To je člověk, který je 100% racionální z matematického, z logického pohledu a používá, nebo má předpoklad, má axiom čisté náhodnosti. Ano. A já jsem byl takový člověk, který byl úzce racionální do svých 33 let věku. A byl jsem o tom bytostně přesvědčen. A dokonce já si pamatuju, když jsem v RST, tak jsem zrovna něco nějak narazil a si říkal, ty lidi jsou tak pověrčiví, to je tak strašně hlubší.
hloupý. Já jsem říkal se mi kamarádu, říkal, já bych byl ochotný vsadit svůj život, obětovat nebo risknout bych svůj život za to, aby lidi nebyli tak pověrčiví nebo neracionální, aby pochopili, jak je to všechno nesmysl. Uh-huh. Naštěstí teda to nešlo. Ta sázka nebyla udělat, přijata. Sázka nebyla přijata, takže jsem tady ještě pořád jsem. No. A takže to je ta úzká racionalita, uh-huh. Kdy je člověk 100% racionální, logicky racionální, nedělá logické chyby, je schopen myslet, nicméně bere jako axiom čistou náhodnost. Vše, co se vymyká, je tedy náhoda. Vše, co se, ano, vše je čistá náhoda. Ano, ano. Tak. Dneska já na svět nahlížím z pohledu širší racionality. Mm-hmm. To znamená, že nejrůznější synchronicity, události, které jsou nějakým způsobem spojené, různé symboly, co mohou něco znamenat, nějaké klidně i energetické věci, tak chápu, že dávají smysl a jsou racionální. Uhum. Nejsou racionální v tom úzkém slova smyslu. A když rozšíříme racionalitu a pořád používáme svůj mozek, neděláme logické chyby, přemýšlíme, děláme důsledky nejrůznější věcí, analyzujeme logicky, tak to je, ale nepoužíváme axiom čisté náhodnosti, tak to je podle mé definice rozšířená racionalita, v které já dneska žiju. K tomu bych si dovolil přidat jeden prvek. Zase na tom opačném pólu často je takovéto tvrzení, náhoda neexistuje. A já jsem si povídal s jedním kamarádem buddhistickým mnichem, mm-hmm. kterému jsem řekl, my tady v Čechách teď hodně říkáme, že náhoda neexistuje, že všechno je propojený. A on se rozřechtal takovým tím buddhistickým otevřeným smíchem a říkal, ale to by bylo příliš jednoduché. Přesně tak, děkuju. Tak nejen jednoduché, to by hlavně bylo příliš chudé. Mm-hmm. A i v způsobem omezující, protože pokud by to mělo být tak, že žádná náhoda neexistuje a všechno je daný, no tak proč tady jsme? Když už je to vlastně rozdané. Když už je to všechno daný. A jako, k čemu je náš život, emoce? Já věřím tomu, že my máme svoji svobodnou vůli a že jsme schopni svoji vůli ovlivnit věci, co se stanou, a je to naše svoboda a tu realitu ovlivňujeme. To znamená, není všechno předurčeno. A už to, abychom měli tu svobodu vůli, tak vlastně podmínka nutná k tomu je, že nějaký prvek náhodnosti existuje, minimálně naše rozhodování. Právě kamarád mnich říkal, minimálně je na nás ta úloha rozeznat, co je a co náhoda není. Mm-hmm. A podle toho přijmout, jestli nám svět něco vzkazuje, anebo jenom jsme byli u něčeho, co se nás ani nemusí týkat. Tohle je velmi, ano, s tím naprosto souhlasím, protože já dneska si uvědomuji, že člověk je dobrý se otevřít a vnímat věci, co se dějí, a občas právě, když se stanou nějaké speciální synchronicity, tak to můžou být znamení, může to být signál toho vesmíru, prostě ten svět tak funguje, ačkoliv to může znít pověrčivě, neracionálně, tak já mám skutečně statisticky ověřeno, a teď už to neověřuji, už to jako vnímám, že je dobrý otevírat se zdánlivě nesouvisejícím věcem, různým signálům, to, co nám vesmír dává, a že to pro nás může něco znamenat, že to můžou být naše signály pro to, co bychom mohli udělat. V reálu horolezci, kteří prožijí celý život ve vysokých horách a prožijí dlouhý život, mm-hmm. tak mají, každý z nich má řadu historek, kde říká, všichni tam šli a já jsem měl divný pocit, tak jsem tam nešel. No, urvala se lavina. Já nevím proč, já jsem to necítil jako dobrý. Tato intuice, tento pocit je velmi důležitá věc a my to známe s přáteli, skáčeme padákem, a to samozřejmě jsou situace, kdy můžou nastat nějaký hrotky, a my přesně tohle taky sledujeme. Sledujeme vlastně tu úroveň nebo tu hladinu, řekněme, pozitivity, mentální kapacity a zároveň synchronicity, které se dějí. Uhum, máme s tím opravdu zkušenosti, že když se nakumulují jisté ukazatele, třeba negativní, tak pak přichází hrotka. Tohle je výborné. Vzpomněl jsem si na příběh špičkového českého pilota Honzy Ruzinského, kterému se stalo, že při jedné exhibici mu za ním letící letadlo doslova ukrojilo ocasní plochy, takže se zřítil, přežil to a říkal, do té doby jsem byl vždycky racionální, ale od té doby už si hlídám, že když mám divný pocit, a říkal, sleduju děti. A když děti nějak jako zřetelně jsou v diskomfortu, zřetelně něco špatně, tak hledám, kde je problém. To je vynikající myšlenka s těma dětma. To určitě dává smysl, ano. Je to o té celkové energii, kterou člověk dokáže navnímat, a prostě když má špatný pocit,
tak je dobrý nedělat prostě věci, které jsou riskantní, které jsou výzva, které jsou na hraně. Protože on to je vlastně i komplex věcí, které mohou být vlastně zcela empirické, to mohou být zkušenosti, které jsme v průběhu let získali a jenom nejsou na vědomé úrovni. Hromadu pohybů děláme nevědomky. Já když se tady natahuju pro kafe, není to, že bych si promýšlel, jak se natáhnu. Je to tak, velká část tohle lze vysvětlit ještě i z hlediska teoretického z úzké racionality. Takže například, když člověk taková ta, že vždycky nebo velmi často, když se člověk koukne na mobil a třeba se nekoukám 2 hodiny a teď zrovna něco a je zrovna 12:21 nebo 19:20. Prostě to se děje. A samozřejmě to by to lze vysvětlit teoreticky tak, že to může být, že člověk má ve své hlavě úplně přesné hodiny, aniž by o tom věděl. A když je tomu otevřen, tak zrovna udělá tu danou čas, ten daný okamžik, aby to viděl, že si to vlastně sám tvoří. To je teoreticky možné. Ale jsou i věci, které už nelze vysvětlit tímto trošku rozšířeným pohledem ještě úzké racionality. Jsou i věci, které nemůžeme ovlivnit a které se přesto děje a jsou synchronně spojeny s naším životem. To je to, jak si počítal ty kontrolní statistiky a vyšlo ti, že to prostě takhle být nemůže. Přesně tak, ano. Tam už to není tak, že to člověk, i kdyby teoreticky měl v hlavě přesné hodiny, tak tam už to nejde. No. Říkal jsi, že rád skáčeš padákem, taky vím, že chodíš po lajně, po sleklajně, plánuješ highlineu někdy, až na to přijde čas. Vím, že jsi hodně času věnoval chození po zábradlí, chodíš pořád? Ano, jasně, rovnováha. Tak to je sleklajna, vlastně jsou takový 3 druhy rovnovážných cvičení, které rád dělám. Jedna z nich je chodím po zábradlí, tady na mině máme 12 metrů dlouhý zábradlí, ve výšce 20 cm, potom se dá chodit. To je vlastně pevný na rovnováhu. Pak je slacklina, což je něco, co pruží nahoru, doli, do stran. Spíš je to asi těžší, ale je to prostě rozdílnej skill. Někdo může mě na slackline, pak když na to zábradlí, s tím má problém. Takže není to tak, že jedno je lehčí než druhý. Je to prostě rozdílný. Slacklina, zvláště tady, když má člověk opravdu vysoko ty uchyty a je to tenká slacklina, tam mám 21 metrů ve výšce 2,71 cm. To už může bolet. No a tak to ono není úplně natažený, ale jde o to, že pružná člověk chodí ve prostřed, takže i když spadne, jak nepadá z takový výšky, že to je do oblouku, ale je to opravdu něco, co se hejbe šíleným způsobem. A to je jako docela výzva. No a pak je ještě třetí způsob, a to je řetěz, chození po řetězu, který je upevněný, ale hýbe se, ale nepruží. Takže to je mezi tím zábrazím a mezi tou sleklinou. Řetěz tady ještě nemám, ale plánuju taky vybudovat 7-metrový řetěz. Normálně na volno řetěz. Normálně povolený řetěz a ten se tím pádem, jak se povím, kýve do strany, ale nepruží. Jo. Což je, sleklina má tu výhodu, kde se on trošku naučí tím, že pruží. Tak když člověk trošičku ztratí rovnováhu, tak si může jakoby zapružit. A ono ho to... získá zátěžiště do pohybu a může ho srovnat. Což může pomoct. Což ano, na tom pevně zábradlí nejde. Jo, dělám chytrýho, já to neumím, ale točili jsme se sleklinistama, tak jsem viděl, jak si s tímhletím měli pomáhají. A tebe jsem pozoroval dneska před natáčením taky. Co tím získáváš? Já bych řekl, že vlastně vůbec rovnováha toho vnitřního světa je hodně spojena s tou fyzickou rovnováhou. A nemusí to být nutně jenom rovnováha, ale spíš bych řekl i s fyzickou aktivitou, s fyzickou zdatností. A ta fyzická rovnováha je báječná věc. To prostě na té sekleny člověk zapojuje vlastně vnitřní svalstvo a věřím tomu, že to má i skvělý zdravotní důsledky. Ale nicméně já jsem velmi aktivní sportovec a teď extrémně široce, což je celkem zvláštní. Jako dítě jsem nebyl moc šikovnej. Bratr byl vždycky ten sportovec a potom dokonce i hrál vrcholově volejbal. Já jsem byl vždycky ten neúplně až tak šikovný. Nešika? No spíš jo, no. Neúplně, ale jako nebyl jsem nějak extrémně šikovný. Já jsem žil v tom racionálním myšlení a nedokázal jsem uvolnit úplně tělo. Prostě, věci, když jsem se něco naučil, tak jsem to ten přesný postup, jak to zopakovat a to takto nefunguje. Prostě ten pohyb je o bazí mozku. Člověk by měl umět zapojit vlastně tu intuici, uvolnit se. Jak to spolu souvisí všechno, že? Všechno to spolu souvisí. Ne, naše racionální myšlení, dá mu kura Moskva, to je vlastně evolučně to poslední, nejmladší. Mezi tím je emoční část mozku a to nejstarší je plazí mozek. Uh-huh. A ten plazí mozek je to, co je zodpovědný za reakce, pohyb. A právě vlastně ten sport může člověku dokázat vlastně
co to je uvolnit se nebo dostat se in the zone? To je o to prostě dokázat neřešit, neblokovat svoje tělo tím, a to je to těžký, já to neumím, ale nikdy třeba se to podaří, neblokovat ho svou šedou kůrou mozku a nechat plazí mozek, aby cvičil. A já jsem vlastně po 40 jsem začal trénovat sportovní gymnastiku, do té doby se ani neuměl pořádně kotou. A věřím tomu, nebo určitě jsem se obrovsky posunul. I teda skákaním padákem, to je klíčová věc. Dneska jsem schopen dělat rondát flick, gymnastice a věci, které bych si v životě dřív neuměl představit. Že bych... V Tunisu jsem tě viděl dávat přemet. Normálně na dlažbě. No a tak teď dělám rondát flick. No. A to je teda vlastně rondát jakoby, že od začátek hvězdy, pak se spojí nohy, člověk dopadne a odrazí se hned do flicku, nebo přemet dozadu. No, takže to už je taková výzva. A mám takový cíl, co mám, ještě životní, rondát flick salto. Takže rondát flick a salto, to bych chtěl udělat. Co pružnost těla? Od 40 už ty kosti začínají být i to je skvělý, že to se vůbec ne, to se tak dá. Já si normálně udělám rozštěp. Ne. Fakt, udělám. Tak já tě pak natočím, necháme tě natočit, tamhle kouká po nás kameraman, tamhle je, no, Tomáš Kouský. Musím se rozcvičit, jako jo, není to tak, že bych tady udělal hned roštěp, no, ale jasně. Musím se protáhnout, dělat placky a tak dále, tak je to, není to jako, ale můžu, já teď budu natáčet, nebo já už jsem natáčel vlastně na gymnastice pro kameru, pro nějaký videa. Mm-hmm. Tak pošli. Můžu poslat, dobře. Hrozně rád to tam přidám, ať to tam nevidět. Pošlu, no, super. Mě to dělá takovou radost a dělá mi takovou radost, že člověk cítí, že má pod kontrolou tělo. Opravdu já doporučuji všem, aby to zkusili, aby prostě tu fyzickou aktivitu dělali. A já dneska kromě slackline, skákání padákem, jsem začal dělat Thai box. Mm-hmm. Jo, to je další vlastně level. Teď jsem začal, teď se chci naučit na jednokolce, to ještě neumím, ale... Na té šlapací jednokolce. To je jenom jednokolo jako večerníček. No, jasně. No, šlapací. Ona je jednokolka, já jezdím na takové té elektrické. Že jo, elektrické, to jde samo. Jo, šlapací. To je taky výzva. To je výzva, no. A líbí se mi, jak to je ale všechno furt propojené. Všechno to je o mentální práci a přitom spojení těla a duše. Je to tak, no. Hmatatelný empirismus a otevření prostoru pro duši jako takovou. A já jsem tak rád, že k tomu jsem dospěl, no, protože dřív já jsem opravdu žil jenom v té úzké racionalitě a v tom, že matematika, programování, jakože to má být ta životní náplň. Jako malý dítě jsem byl individuum, já jsem si moc nehrál s dětma. Sporty, jako tohle bylo dobrý, že rodiče mě tlačili do toho, abych nějaký sport dělal, za to jsem jim vděčen. Ale nikdy jsem k tomu neinklinoval, takže v tom se mi to úplně otočilo. A zároveň ale pozoruju, že tím, jak člověk dokáže uvolnit tuto stránku, tu fyzickou, tak i ta mentální prostě se řekněme zvelebí nebo prostě zlepší. Já to svým malým já podepíšu určitě. Mám před sebou teďka větší výpravu, 5x týdně, 6x týdně cvičím, trénuju. Mm-hmm. A je úžasný cítit, jak se propojuje fungující tělo s fungující myslí. Mm-hmm. A to jinak za normálních okolností minimálně 3x týdně stejně cvičím. Ale teď, jako, jak se to spojuje, tak přichází hromada, i jako otevírá se myšlení, funguje to. Že? To podepíšu, podporuji to, souhlasím s tebou bez výhrad. A já se teď takový nádherný zážitek v minulý pátek. Jsme natáčeli spot pro Slavíka, ten spot bojovník a to je prostě, myšlenka je v tom, že robot manipuluje lidi a nesmí se zpívat a teď tam to a teď tam, já tam přeskočím, seskočím padákem a teď běžím a prostě já teď mám kladivo a teď se otáčím kladivem, házím a rozbijím robota. No to ale jsem zvědav, jak to bude vypadat. Je to, věřit, to se fakt povedlo, vypadá to nádherně, ještě není ten seskok padáka, ten výskok a to bude to na Slavíku. Je to úlet teda. Jako, to je to úlet, je to fakt skvělý. Ale co se mi tam podařilo, protože tam byl ten hod kladivem. Mm-hmm. A oni tam pozvali jako člověka, který to je profík. Samozřejmě neházel se tím těžkým kladivem. To chce odlehčen. Jako hmotu? No, to, jako házel takový odlehčený, jak jsem ho trošku trénoval s ním venku a dobrý, tak nějak to. Akorát, že jsme vůbec netušili, tam prostě potom byly kamery. A on říká, ať neházím moc, že jo? Protože to samozřejmě není, jako člověk se točí a to není tak, jako kam to hodí, že jo? Mm-hmm. A
tak oni nám připravili jednak daleko, tam byly kamery a jednak prostě plachtu na to, ale to nebylo nic triviálního, jako kdyby člověk nebyl fyzicky na tom dobře a kdyby se nedokázal to hlavu uvolnit, tak jako to nemůže tak hodit k kladivu a teď jako, na někoho někam prašit, odletí. Někam odletí. A teď ty lidi, a teď já se dobrý, prostě jdu do toho a ty lidi se tam normálně báli. Ale právě takže jsem se, ale samozřejmě jsem nedělal, jsem otečkal potom jakoby z jednoho nápřehu to. A on mi teda vlastně myslel, jak je důležitá mít ten pohled a pak tam poslal to kladivo. Jak jsem, první jsem byl jako na stranu to a pak jsem, a pak teda těch záběrů se dělal hodně. Ne kvůli tomu, že já bych házal špatně, protože oni to zvorali, tam měli několikrát chybu kamera mimo. A pak jsem už udělal úplně poslední a i herecky jsem z toho měl úplně skvělý pocit. A teď jsem hodil, no předposlední ještě byl takový, že jsem musel znova, protože tam bylo něco černého, že tam špatně měli tu green zatím. Tomu já prostě rozumím, to několikrát, to je, no. Vtipný. A pak úplně ten poslední, jak jsem to prostě hodil a pak jsem si uvědomil, jsem úplně až ten moment, když jsem hodil poslední, že vlastně to, já jsem házel to kladivo vlastně na pořád stejné místo. Mm-hmm. Ani jsem si to nově, to jak jsem byl jakoby v pohodě, uvolněný, jak ta šedá kůra mozková, jak nedělá ten blok a že teď to sleduju, abych to dal nebo nedal, prostě jsem do toho šel a vůbec nic jsem neřešil, tak to prostě padalo úplně skvěle a uvědomil jsem si to až při tom posledním, mm-hmm. Je to vlastně tak bylo. No, jo, to je to propojení těch starých mozků, mladých mozků. No, tohle je úžasný, jako, a to je samozřejmě to umění dostat se do toho flow, ideálně, aby se člověk do toho dostal, i když o tom ví, aby to třeba dovedl ještě sledovat. Tady já jsem zapomněl, mm-hmm. Jo, tak jak to udělat tak, aby člověk dokázal třeba i nezapomenout, dokázal se sledovat, ale pustit a nijak se neblokovat. To je výzva. To je velká věc, kterou řeší sportovci. Marián Jelínek to učí, snaží se k tomu dostat. Že jo? Je to veliká věda. Čičel Mihály o tom opravdu zpracoval veliký materiál. Flow, to je stav těla a mysli. A dostat se do něj, to je téma. A je to samozřejmě obrovská radost. Ano. Ale pozoroval jsem tvoje soustředění, už jak jsme začali natáčet a kolem tady chodili děti a chodili lidi a říkal jsem si, a nestratí nit. A ne, byl jsi soustředěný. Tak to je soustředění věc, kterou jsem dokázal od malička. Dokonce až jako do extrému, že tady jako se soustředím, odpojím se sem s tom a kolem mě, já nevím, co líte granáty a je to divný, že nereaguju. Zmínil jsi českého Slavíka. To je úplně parádní. Já si představu toho kluka, mladýho, zaměřeného čistě na ten matematický svět, který mu někdo řekne, až budeš starší, koupíš českého Slavíka. A on řekne, to je nesmysl. No, samozřejmě tohle, kdyby někdo řekl, tak se tomu zasměju, že to je absolutně vyloučený, proč bych to dělal. Proč to udělal teda? No to je, proč jsem to udělal? Slavík skončil poprvé ta představa 2017 a bylo to proto, protože vyhrál Ortel a to prostě byl šílený problém. No ale bylo to taky proto, že to, jakým způsobem se ta kapela vybírala, jak se volilo, je systém, který není příliš dobrý. No a jsme u toho. A já už jsem si tehdy jsem si říkal, to je fakt šíleně hloupý a dokonce se proč kvůli neefektivnímu volebnímu systému vlastně něco končí a navíc proč se používá špatný systém, když se může používat D2.1. Který už tady je vymyšlený. Který už tady bylo. No a tak já jsem už tehdy předtím, a myslím o rok později, sešel s panem Těšínským, nějak jsme jednali, že bych to případně do toho mohl jít s tím, že by se použil nový volební systém za účelem i propagace. Samozřejmě zachránil bych něco hodnotného, ale nakonec toho sešlo a letos nicméně za mnou přišel producent Jakub Horák a říkal, že má skvělý nápad, že zná tady majitel Slavíka Těšínského a že bychom mohli koupit Slavíka a něco s tím udělat. A já jsem si říkal, no tak to je skvělý. Ten čas, teď jsme v tom speciálním čase ve 21. roce, 21. století, já říkám, že se děje sociální singularita, že procházíme globální změnou. A v této době vlastně zachrání něco, co má hodnotu kulturního. Po covidu, ještě v souvislosti s covidem samozřejmě, je covid jako úplně klíčové téma. Takže vlastně tím zpropagovat zpěv, pomoct zpěvákům, přiblížit lidem kulturu, která zásadním způsobem teda samozřejmě utrpěla. No. A zároveň samozřejmě platí zde propagace volebního systému. Tak jsem si říkal, tady se spojují už více pohledů, takže do toho by bylo dobrý jít a šli jsme do toho.
teď Slavík bude a už teď je jasné, že velmi úspěšný, nám se povedlo, těch hodně lidí hlasuje, už víc než v minulosti. Výborně. Hodně lidí mi psalo, schválně, jestli zase vyhraje Ortel. A říkal, výborně, sleduj. A nemá šanci. A to je typická, že já jsem říkal, prostě Ortel nemá šanci. Protože jako teoreticky samozřejmě, kdyby více jak polovina lidí chtěla Orta, tak vždycky vyhrát bez ohledu na volební systém. Ale z praktického hlediska nemá šanci, protože Ortel je kontroverzní skupina a D21 díky efektu více hlasů dává větší sílu těm, kteří jsou takzvaní koncenzuální, to znamená skupina nebo zpěvák, to je jedno, který je normální, tak má nejen lidi, kteří mu dají svůj hlas jako číslo jedna, ale i některý mu dají svůj druhý, třetí hlas, nebo čtvrtý. To, co je teď ve Slavíkovi. Tam může každý účastník, každý hlasující může dát v každé skupině vybrat pět hlasů. To znamená pět zpěváků, pět kapel a tak. A ti, řekněme, koncenzuální demo, jak to nazvat, ti, co nedají Ortelu svůj první hlas, tak už málo kdo mu dá svůj druhý a třetí. No jasně. To znamená, z logiky věci, Ortel díky D21, díky koncenzuálnímu systému D21 je oslaben oproti jiným kapelám. Protože ty dostanou ty druhé, třetí hlasy, když to Ortel už tolik ne. No a zároveň v tom roce 2017 to bylo tak, že Ortel měl tuším 36 nebo 37 tisíc hlasů, druhá skupina Kaba Demo měl 32, 33, tam nebyl žádný drastický rozdíl, takže bylo jasný, že ten efekt více hlasů převáží a to se skutečně děje. Dobře. Možná ještě bych řekl, je velmi vtipné, že někteří zpěváci kapely volali a že jestli, teď se zveřejnilo se totiž pořadí prvních 21 a Ortel tam je. Nevypadl úplně samozřejmě. A začali volat někteří kapely, ať je vyndáme, že nechtějí, by vyhrál Ortel a tak dále. Takže jsem se uklidím a že skutečně to nehrozí. Tak nehrozí. Uvidíme třeba. Řekl jsi teoreticky to možné? Teoreticky, ale prakticky ne, protože pokud by to mělo stát, tak by to znamenalo, že prostě, já nevím, půlka národa chce Ortel, že jo? A vyložili jsou jádrem jeho maximálních fanoušků a je to pro ně kapela číslo jedna. Přesně tak a to není realita. Co je pro tebe úspěch? Co si jako, nemyslím pro tebe osobně, jako co pro tebe znamená, že ty jsi úspěšný, ale myslím, jak vlastně pojmenováváš úspěch? Co to je a kdy se dostaví? Jak přijde? No tak jedním z pohledů na to, co je úspěch, takový dokonce primární pohled je životní radost, štěstí. Člověk, který... úspěch znamená, že je člověk ve svém životě šťastný. A když prostě šťastný není, tak ať je to takzvaný úspěch, to, že třeba má hodně peněz nebo hodně moci nebo já nevím čeho, když ten člověk je ve svém životě nešťastný, tak já bych to za úspěch nepovažoval. Takže to vidím jako takový primární kritérium. Samozřejmě záleží, jak definujeme slovo úspěch. Jasně. Ale v nějakým tom lidském slova smyslu jako úspěch považuji prostě šťastný život. Primárně úžasné děti a samozřejmě naplnění vizí. To je jako úspěch určitě je to, že člověk vidí něco, představí si to, co by si v životě přál a pokud má tu energii... Jasně, vem si panel. A pokud má tu energii a sílu a jde za tím a překoná překážky, protože zákonitě, to je, já bych řekl, že to je vesmírný zákon, skutečný úspěch v žádném případě nemůže být jednoduchý. A aby to byl úspěch a přinesl tu životní radost a štěstí, tak to musí být něco, co stojí úsilí. Zatím je síla, námaha, odříkání a pravděpodobně po cestě i neúspěch, musí být neúspěch. A ono to je taková, řekl bych, lidská psychologie. Lidé si asi nedokáží vážit něčeho, co je příliš jednoduché a snadné. A možná je to škoda, něčem je to dobře. Dobře je to v tom, že nás to vlastně nutí k tomu, abychom šli do nepohodlí, abychom vystoupili ze svých komfortních zón, abychom měli úsilí. A to je konec konců princip života. To je ve sportu, prostě umět zatnout zuby a jít do nepohodlí a i v životě. A i v práci a umět prostě překonat krátkodobé úspěchy a hlavně, jak to říct slušně, no to řekni neslušně. Nepodělat se z toho, když se stane něco špatného. A moje zkušenost je, že dokonce obecně velmi dobře platí,
něco, co je negativního a co člověka vyloženě trápí a je špatně, tak zkusit se podívat na pozitivní stránku věci, co to může přinést. A ono obvykle se ukáže, že když člověk k tomu přistoupí tímto způsobem, tak vlastně i ty negativní věci se ukáže, že můžou být a že se ukáže, že jsou něčemu dobré. A to souvisí a potom ten úspěch se právě může dostavit, opravdový úspěch, podle mého přesvědčení, až po sérii neúspěchu. Až po sérii toho, že by to člověk chtěl vzdát. Já se musím zeptat, bylo RSJ někdy zralé na krach? No RSJ jednou dokonce zkrachovalo. Aha. My jsme měli víc momentů, kdy byly vložně kritické. A v roce 2004, to jsme byli ještě spíš v začátcích toho našeho obchodování tvůrce trhu, tak jedno odpoledne, krásné srpnové odpoledne 2004, jsme prodělali všechny peníze. Naštěstí tehdy to bylo ještě spíš v začátcích. Všechny peníze, všechny kapitál, nebo capital at risk, nebo bankroll, bylo zhruba 400 tisíc euro. No, to je dost. To je hodně. To už je hodně, no, ale nicméně nebylo to ještě až úplně tolik a naštěstí teda kolega Václav Dečmar, který měl v té době už úspěšné biznesy, protože věřil těm modelům a té logice, co jsme na tom pracovali, tak se rozhodl investovat dál, aby se mohlo pokračovat obchodování. A to byl mimochodem takový jeden z zajímavých momentů, kdy já jsem si potom hlavně zpětně uvědomil, jak neefektivní byla ta čistá, úzká racionalita. Protože to bylo spoštěný, já jsem prostě takový model, tak to musí být, ale intuitivně jsem několik měsíců, byla matematická chyba, to se pak našlo, v čem byla chyba, a několik měsíců a já jsem pořád si říkal, že ty pozice jsou moc velký, měl jsem z toho blbej pocit, vůbec jsem se necítil v pohodě tím měsíce, ale říkal jsem, je to spoštěný, to namodelá, nebudu to vůbec řešit. Nechtěl jsem si připustit tu svoji intuici nebo ty pocity, špatné pocity. Chyba. Takže důsledek krach RSJ, který teda potom byl zachráněn. To bylo 2004, mimochodem v roce 2007, rok před finanční krizi byla další, jsme měli další velkou krizi, protože rok před tou finanční krizí na trzích úrokových byly obrovské pohyby. Tam ono už se rok předtím vědělo, vlastně, že něco není v pořádku. A my jsme ty modely ještě neměli tak uspůsobeny. Navíc nám zamrzly počítače, to bylo na podzim 2017, myslím září. No a stalo se to, že zamrzly počítače, já jsem věděl, že máme obrovský pozice, protože přišly nečekané obchody a teď budete zamrzlit, jak to startoval, teď jsem se modlil. Co se teď? Věděl jsem, že můžeme být v troubě. A pokud tady bychom, to už by někdo nezachránil, protože ten kapitál nebyl 400 tisíc euro, ale nějakých 8 milionů. To už by nikdo nedal dohromady. No a počítače naskočili a my jsme si oddychli, protože sice jsme prodělávali asi 4 miliony euro, ale byla to jenom polovina kapitálu. Jenom 4 miliony euro, tak to šlo. Tak to šlo, ale mimochodem všimníme si, že to bylo 2017, polovina kapitálu byl 4 miliony, v roce 2004 celý kapitál byl 400 tisíc. No, a už krásný. To ukázalo a potom... A křivka se drží? A křivka dosáhla svého stropu, ale křivka pokračovala, podívej, 2007, křivka pokračovala a my jsme dosáhli prostě hladiny velmi vysoké. Takže naplňujete potenciál. Naplňujeme potenciál. A chci se ještě dneska dotknout několika věcí. Už mluvíme dlouho, beru to, že to možná pro někoho bude moc jako bohaté a že některé věci zase bychom měli nechat třeba na příště, ale musím se dotknout založení nadačního fondu Neuron, nadačního fondu proti korupci. Vůbec nadace Karla Janečka. Jsi angažovaný člověk z podstaty. Od první chvíle, kdy jsi začal objevovat ve veřejném prostoru v České republice, od první chvíle si začal vstupovat akcí. Chtěl si být hybatelem. Co to pro tebe znamená, tohle všechno? Protože to musí vyvolávat i velké protiakce. Jsem si jistý, že založení nadačního fondu proti korupci vyvolalo akce proti tobě. No to byly mega akce proti mě. To je na mě. To šly proti mě docela slušný peníze. Jednak teda založení nadačního fondu proti korupci bylo extrémně složitý. To byl proces zase úplně šílený. A úplně na konci toho procesu, když už jako všechno bylo v pořádku, tak přišel papír od ministerstva něčeho takového, že svůj titul PhD jsem
tam s Karel Janeček PhD a abych doložil nostrifikaci svého titulu. Všechno se zkoušelo. A že na to mám 10 pracovních dnů. Jasně. Nostrifikace titulu obvykle trvá půl roku, minimálně 3 měsíce, protože to je korespondence mezi univerzitama a tak. No, udělal jsem, věřím tomu, světový rekord, protože během těch 10 pracovních dnů jsem získal nostrifikaci díky úžasným spolupráce Matfizu, kterým za to moc děkuji, svý alma mater Carnegie Mellon University, odkud mám PhD, a ještě korespondenční univerzita University of Pittsburgh, kdy lidé na CMU, na Matfizu asi zapracovali přes čas, aby to dokázali dát dohromady. Líbila se jim ta myšlenka, chtěli to podpořit. Ano, přesně tak, já jsem vysvětlil, proč to je, že zlojedi nechtějí, aby byl založen na další boj proti korupci. A tohle byl velmi vychytralý tah samozřejmě od nich, ta závěr. To si mysleli, že nedám, ale prostě nesetkali se s úspěchem. Mimochodem, v té době již existoval nadační fond pro vědu a výzkum, dnes nadační fond Neuron. Ano, což ano. Je pro vědce, pro výzkum. A tam nikdo nějakýho důvodu tam tyto písí neřešil. Tam to nevadilo. No, tak, ale tak asi náhoda se děje. Taky některé věci jsou náhody se dějí. Vždy jsme se o tom bavili. Přesně tak. Tak to náhodou. Vyšlo, ty jsi to teda prosadil. Já jsem to se podařilo, ale nicméně tím ta anabáze neskončila. Na mě byly podány trestní oznámení. Šli zatím docela velký prachy, protože nadační fond proti korupci se nelíbil a dokonce později vím, že se stalo to, že na mě byla vypsána i cena. Jako aby tě zabili? Aby mě zabili, no. Fakt? No. Páni? Je to tak, no. A naštěstí teda se to podařilo se to. Já jsem zrovna v té době, když ten člověk to mě vykonal, já jsem zrovna v té době Peru. Mm-hmm. A vtipný je, že tam jsem byl na nějakých ayahuaskových taky setkání a tam se šamanama peruánskýma. A ty šamani to normálně viděli. Ty šamani říkali, že doma, že nikdo, že prostě něco, že to že prostě, a, že mi dají ochranu. No. Mm-hmm. A mimochodem ten člověk, který to zprostředkoval, no tak je to ten člověk, co ukl z koupelně a skončil. Bez kovarčík. Aha. A můžu to takhle nechat v tom videu? Já si myslím, že jo. Já když tak bych se ozval. Dobře. No to je síla, páni. Tak to dost dramaticky překročilo moje očekávání byly akce proti tobě v tu chvíli. No, jako v tu chvíli to bylo ty trestní oznámení. To, co bylo vtipné, to, co přišlo hned, že od Schachtem Partners, to je ta kancelář známá, tak myslím, že to zpracovali oni, tak přišlo pojednání o tom, jak firma, která je pod tím největším drobnohledem, úplně to prostě mezinárodní finanční systém, který prostě je hlídaný úplně nejvíc, takže tam prostě je 100%. Nicméně přišlo pojednání o tom, jak firma RSE pere špinavé peníze nebo prostě prostřední offshore dělá nějaké nekalé věci praní špinavých peněz. A popsali zajímavou konstrukci, přesně to, co dělají oni. Takže ti zlojedi vlastně ve své fantazii tak hezky popsali vlastně styl vlastní práce. Vlastní kuchařku. Je velmi vtipné. No. Ale dotkl se z toho daníš v České ano, republice? Ano, všechno čistě v České republice. Historicky jako RSE my jsme měli fond, který byl registrován na Mauriciu, jako investiční, respektive podílový fond. A to bylo z toho důvodu, že podle české legislativy tyto fondy nemohly být. Ale zdůraznuju, to je technická věc. To vůbec nesouvisí s daněma, protože konec konců podle české legislativy podílové fondy mají 5% daň. Takže asi každý chápe, že jsme neměli fond proto, aby jsme ušetřili 5%. Bylo to prostě proto, že pro tento druh obchodování ten private equity fond nebyl tehdy možný. Dnes už je jinak, jakmile to bylo možné, tak prostě jakmile to bylo prakticky realizovatelné, tak jsme si to založili tady, takže teď máme fondy jenom tady. A daníte v České republice tady? Všechno, ale to jsme danili předtím. Firma RSE, všechno jsme danili předtím. Jeden fond byl mimo Českou republiku, teď už všechno máme v České republice. Hodně peněz vkládáš, a nejenom ty, ale i ostatní mecenáši a donátoři, do podpory české vědy. Vnímáš to stále jako důležité? Vnímám to stále jako důležité a to je jeden z těch vlastně pilířů. Já od svého dětství já jsem vnímal jako pilíř lidské civilizace vědu a výzkum. A již jako malé dítě jsem věděl, že budu matematik, chtěl jsem být vědec, profesor, což se mi splnilo, učil se na Matfizu a
Vlastně vždycky vědu jsem považoval právě za jeden ze úplně těch základních aspektů. Respektive jako dítě jsem dokonce si myslel, že věda je to nejdůležitější. Uh-huh, že věda a pak dlouho nic. Věda jsem, takový ty blbinky. Nějaká kolem. Kultura a to, že tak důležitý není. Dneska to vnímám trochu jinak. Dneska dávám vědu na stejnou úroveň například jako kulturu pro společnost, pro prostě její bohatství, pro její kreativitu. Je to, jsou to prostě ty primární pilíře. No a vědu, kromě toho, že jsem vědec, tak jsem věřím, vždycky jsem věřil tomu, což mimochodem je trošku paradoxní, protože to bylo malinko v rozporu s mojí filozofií čistý náhodnosti. Kdy, protože já jsem v dětství nějakým smyslu intuitivně věřil, že naše životy mají smysl a že hlavně smysl má věda, že prostě dokážeme udělat velký pokrok, že prostě vědecko-technická revoluce a později samozřejmě komunikační etapa nebo fáze lidského vývoje, takže to vede k něčemu mnohem vyššímu. Což je ve sporu s čistou náhodností. A to jsem si byl vědom tohoto sporu, ale dokázal jsem to jakoby odložit a neřešit. A dneska vím, že to je mnohem lepší, že vlastně ten smysl lidského života, který tady je, vyplývá mimo jiné z toho, že věci nejsou čistě náhodné, jak jsme se bavili. No a každopádně, co se nezmínilo od mýho dětství, je to, že vědu považuji za tu důležitou a vlastně první věc, kterou jsem se rozhodl udělat po té, co jsme měli ten velký finanční úspěch a bylo již jasné, že prostě peněz je hodně a ty se neutratí, tak jsem založil nadační fond pro vědu a výzkumu NES nadační fond Neuron. To byla moje první aktivita. Druhá aktivita byl nadační fond proti korupci. Kdy jsem využil to, že jsem věděl už, jak funguje nadační fond a říkal jsem si, taková nespravedlivost, že lidi, kteří jdou proti korupci, kteří jsou odvážní, tak to jenom odnesou, ani z toho nemůžou mít a že by aspoň měli dostávat granty. Protože to mě od malička trápily věci, které jsou nespravedlivé. Tak jsem se pokusil s tím něco udělat. Těch aktivit je spousta, to už bych nechal klidně na jindy. Podporuješ Šťastné Česko. Výzkum spokojenosti občanů v naší zemi a opravdu jak na vědecké úrovni pomáhat zlepšovat kvalitu života obyvatelů naší země a jak na vědecké i politické úrovni se na tom podílet. Nadechuješ se, chceš něco dodat? Takový jedno z aktivit, který se teď věnuju víc než dřív, prostě vzdělání. Teď úplně si nejvíc, hodně si uvědomuji toho, jak vzdělání může být o tolik lepší, jak je obrovská škola, že vzdělání je u nás zastaralé a u většiny škol a že skutečně naše děti, prostě to je to nejdůležitější a my musíme, prostě měli bychom, pokud jsme trošku rozumní lidé nebo slušní lidé, tak musíme jednat v zájmu našich dětí a vzdělání a pro děti to vzdělání by mělo být škola hrou a dneska tu máme možnosti, takže to, že jak se učí matematika, je prostě úplně špatně. To je jeden z aspektů, který mě moc zajímá, za který se snažím, komu věduji hodně energie. No a pak samozřejmě na tom společenském poli je pro mě klíčový volební systém D21. Ne pro mě. Je to klíč k obnově demokracie a k záchraně svobody. Konsenzuální systém, kdy my dokážeme dosáhnout toho, aby se k moci dostali více konsenzuální lidé, kteří sjednocují společnost a kteří nejsou u moci proto, aby si nakradli nebo aby to moc neužívali. A to je prostě naprostým vykřičníkem dnešní doby. A proto volební systém D21, který jsem vymyslel v roce 2013, od té doby ho propaguju, tak dneska je úplně přezrálý na politickou implementaci. My už jsme dokázali, jak je kvalitní, jak je dobrý na mnoha aplikací po celém světě. A pořád teď je potřeba ta politická aplikace. Jakmile se systém D21 aplikuje v politice, tak to bude znamenat skokovou změnu kvalitě našich řídících struktur. A to prostě potřebujeme. A celosvětově je to klíčové. Poslední otázka. Kam v těch hodnotách řadíš svobodu? Já jsem poslední roky jsem se trošku, nebo hodně jsem se zamýšlel nad vůbec principem hodnot i nějakou teorií, vlastně, co jsou hodnoty, jaký to má smysl a došel jsem tomu, že naše hodnoty by měly být jisté axiomy.
axiomy něčeho, čemu věříme, na který se doufám aspoň významná část společnosti shodneme. A měly by to být teda výchozí body toho našeho jednání. Naše racionální myšlení musí brát tyto axiomy v úvahu, protože racionální myšlení takové je pouze nástroj. Je to neutrální nástroj, který může být zneužit ke špatnému anebo použít k tomu dobrému. Ale racionální myšlení s těmi dobrými axiomy znamená prosperitu, znamená kvalitní svět a znamená prostě to nejlepší pro nás i pro naše děti. A svobodu. A vlastně vyvíjím takovou teorii hodnot a nazývám to Values 21 nebo Hodnoty 21, je to i na webu. A vytvořil jsem to takové grafické zobrazení. A v tom grafickém zobrazení svobodu zobrazuju vlastně jako na vrcholu hodnot, na vrcholu lidských hodnot, na vrcholu pětiúhelníku. Mm-hmm. A já skutečně tomu mám i, nebo jsou k tomu i historické argumenty. Protože svoboda jako hodnota je svým způsobem novodobá. Protože když lidé byla třeba zase, že, ale byla jenom pro nikoho. Ano. Ano, a ve většině společnosti nebyla. A je to vlastně něco, k čemu bychom dokázali dospět evolucí lidské civilizace, kdy jsme se dokázali zbavit těch základních potřeb Maslowovy pyramidy hodnot, to znamená, máme prostě jídlo, máme přístřeší a můžeme se seberalizovat, postupujeme dál na tom žebříčku hodnot a už a chceme, všichni chceme a vždycky jsme chtěli spravedlivý svět, chtěli jsme potřebujeme, hodnotíme odvahu. Tak to vždycky bylo. A ta svoboda je relativně novodobá. A je to přitom, podle mého přesvědčení, právě ta klíčová hodnota, která je spojená s lidstvím, s lidskou myslí. Abychom žili ve světě, který je svobodný. Protože pro mě, a věřím tomu, že pro hodně lidí, vlastně nemá smysl žít ve světě, který by nebyl svobodný. Děkuju. Díky. Děkuju.